Upozornění. Video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Žmurk, žmurk. Neviděl jsem videoklip, jo, ale znám tu písničku. Občas tam jsou nějaké zvuky, viděl jsem ještě náhledovku, jelikož jsem ji upravoval. Nevím, co si mám o toho představovat, OK, ale tohle bude síla, dámy a pánové, takže prosím, zacpěte si uši a let's fucking go. Tohle bude bolet. Tohle bude hodně bolet. Vylížu ti lasturku. Ty takhle štěkáš, tak to budeš moje hafo. Jak jako hafo? Moje holka je nějaká divná, má na sobě A já jsem na začátku streamu na tomhle tancoval, ty No dobr, Duško, omlouvám se ti. Adame, omlouvám se ti. Huňáči, omlouvám se ti. A takhle bych mohl pokračovat do nekonečna, protože ty jsme v polovině minuty. Já jsem teďka teda viděl, o čem to zhruba je, já jsem fakt slyšel jenom zvuk. Dobré, nic, jdeme to dokoukat, to máme za sebou. Obojek a chodí po čtyrech a ukazuje S, já jsem tam jak pes, hafo, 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 chci mít na hoře pes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to, ukaz... Day 2, day 3, day 4. Many months later. Já nechci být hnusný, ale v tomhle mě třeba YouTube hodně se, protože když někomu nadáváte, máte narážky na barvu pleti, případně jeho orientaci, nebo celkově máte potřebu někoho urážet, mít teroristické nápady a podobně, tak je to samozřejmě ve žlutém či i červeném dolaru a jste v high. Ale jakmile to dáte do písničky, tak je to vlastně úplně v pohodě. Jako tohle začátek songu, dámy a pánové, já fakt nevím, co přijde potom. Ježiši maj. Jsou na to pyšní vůbec její rodiče? Víjou o tom, co dělá na internetu? Lidi, neblbněte. To snad ne. Ty vole. Jako ono nejhorší je, já se teď přiznám, že když si odmyslíte ten text jako takový a necháte se nést tu melodii, tak je to v pohodě. Ale teď, když vidím ten videoklip, tak existuje něco ještě pod peklem? Jakože víš co, že máš nebe, očistec, jo, a vlastně máš peklo. Je něco ještě pod peklem? Nějaká taková tajemná komnata, pandořina skřínka nebo tak něco, do čeho bych si mohl zahrabat, protože podle mě potomhle nebude chtět ani satan upřímně. Ty vole. Jako pejsek, vrčíš jak motorka. Když si chceme hrát, tak je to tanec, je to polka. To nemyslíte vážně. Jako, já chápu, že Bender natáčí prostě Freakout Vines, jo, kde jsou občas taky takové podobné, jo, jak tenkrát, jak ten Roman tam kudák ležel a to vypadalo, že ho někdo to, jako jo, chápeme se. Ale to je v rámci vtipu, jo, tam prostě jako, jsou to navíc ještě k tomu, tuším, že to bylo i formou shorts, takže to nebylo jako úplně to, ale ty. A samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám. A jo, já vlastně nemám vlastní merch. Kurva. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do tisícovky nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. Jo, tak ono je tady narážka ještě na rozmnožování. Výborně, super. Je tady ještě něco? Ne, já to radši nevědět nechci, i když předpokládám, že se to asi dozvím. Že ukazuju zadek, že tak hápu. Baby, ty seš hápu.
Jo, tohle byl ten zvuk, aha. Já jsem si totiž původně myslel, že tam bude pes nebo něco, jako víte co, když slyšíte jenom zvuk, tak nevíte, co si máte představit jako pod videem. A já když jsem tam toto slyšel, tak říkám, jo, tam jsou psi, OK. Jako mělo mě to napadnout, že v náhledovce je ona, jako jo, třeba tady to nevidět. Mě to mělo napadnout, ale myslel jsem si, že to je udělané jenom jako v rámci té náhledovky, že prostě clickbait, chápeš, že na to nalaká, že prostě ona je převlečena jako pes, víš co. A to, že se tam o tom nějakým způsobem mluvilo a zpívalo, tak jsem měl za to, že to je vtip, jo, že to je formou toho psa. Ale ty vidím, že jsem se hluboce mýlil. No do. Já nechci. Six and a half hours later. Prosím. 3:28 AM. Tvůj zadek. Ukážeš mi tvoje candies. Komu se to nelíbí, ten ať si políbí. Spolu budeme mít baby. Dokážete si tady představit šupa koligánem? Tady ona volá, tady David. I zemral. Říkám, že tam byl pes, aspoň něco kud. Vymyslel, to jsem já, scénář, režie, DOP, účinkovali a podpořte psí útulek DogPoint. Hej, tak ti musí být rádi za tuhle reklamu. Pojďme se radši podívat na komentáře. Před tímto videem jsem nebyl schopen chodit. Ale toto video mi dodalo energii a sílu zvednout se a skočit z okna. Já se nebudem smát, nebudu se smát. Pak se těším, až mi tohle začnou zpívat děti v družině. Ty králo. Hej, ale... Můj kamarád se chtěl znešit, tak jsem mu to pustil, abych ho rozvesel. Už ho ale nikdy neuvidím, protože mi chybí Luboš. Po tomhle skvělým songu mám chuť sníst atomovku. To je přesně ten důvod, kdy už to chci doopravdy ukončit. Super skrytý talent. Nechte ho skrytý. True. Tohle je důvod, proč se chci odstěhovat od civilizace. Tohle je přesně jeden z důvodů, proč k nám mimozemšťani neletají. A já myslel, že tím důvodem je Ondra Vlček, vole, jeho třináctky. Tohle je přesně ten moment, kdy se chci vrátit do doby před YouTube a internetem celkově. Před tímhle videem jsem byl velice znavený. Měl jsem těžký trénink hokeje, ale tohle video mě nakoplo tak moc, že jsem dostal energii na to vzít lano a pověsit se. Oh my god. Lacina slečna, OK. Chytlavý zvuk, OK. Bizar, OK. Chuť se zabít, OK. Zvýšené IQ, tuuuut. Kamo, tady se člověk zabaví jenom nad komentama. Dlouho jsem hledal nějakou motivaci, konečně něco udělat se svým životem. Děkuji, nyní mám chuť si ho vzít. Já jsem slíbil, že se smát nebudu, lidi, já se omlouvám, ale tohle nejde. Když jsem chtěl ochutnat kyjany, to tohle video mě k tomu konečně dokopalo ho zkusit.